Petře, vy jste tady od konce základní části údajně za hrdinu, tak asi na tom něco bude. No tak, nevím, jestli bych to nazýval takhle, ale jsem za to hrozně rád samozřejmě, že to takhle klaplo a samozřejmě hlavně, že jsme postoupili, to obrovská úleva. Je to váš druhý hat-trick a druhý v play-off. Vy máte nad stavbou část extrémně rád, extrémně vás baví. Tak samozřejmě, že mě baví, tak je to vrchol té sezóny, ale myslím si, že jsem dal ten hat-trick teďka, že to jako není, že to je spíš náhoda, jako že v té sezóně jsem taky dal si myslím dost gólů a teďka to se to sesypalo v jeden zápas, takže říkám, jsem hrozně rád, ale nemyslím si, že by to bylo něco extra. No ale přišlo to v ten nejlepší možný moment. Jo, tak samozřejmě, tak říkám, je to obrovská úleva a jsme hrozně rádi, že jsme to uhráli, protože na rozhodující zápas do Brna se nám už nechtělo. Který z těch kolů byl nejhezčí dnes? Tak já nevím, tak mě tam pokaždý, mě tam dvakrát Kašička našel parádně před bránou a jednou Abdy, jo, takže já jsem popravdě do toho třikrát jenom plásnul z první a naštěstí tam spadli všechny tři. Možná zbytečná skromnost, ale nejdeme, dejme tomu. Když po třetím gólu na led začaly lítat čepice, tady je pořadatelé pozbírali. Budete se jimi probírat, kterou byste si třeba nechal? Tak já nevím, já jsem opravdu, my jsme teďka jenom v kabině, zatím rychle to jenom zhodnotili a zatím jsem se nikam nedostal, takže vůbec nevím, co mě čekáš. Kdyby tam byla bekovka Jaroslava Modrého, nechal byste si? Bych si vzal, bych si vzal, rád. Teď vás čeká semifinále. Vybraný soupeř, nějaký vysněný? A tak teď nám tam trenéři říkali, že Budějce to ještě vyrovnali, takže vlastně nevíme a myslím si, že už si asi nevybere, myslím Sparta nebo Pardubice, takže budeme jenom čekat. Slavnostní zvon tady zněl, balonky létaly, jaký to je moment pro hráče? No tak samozřejmě jsme to zažívali často i sezóně, protože ty domácí zápasy nám celkem šly a vyhráli jsme tady do zápasu, takže takový příjemný rituál a doufám, že ještě aspoň jednou zažijem. Takže teď krátké oslavy a pak hurá příprava na semifinále. Tak určitě teďka to trošičku oslavíme každopádně, ale nemůže to být nic dlouhýho.